Ještě potřebujeme najít nějakýho dubla. Já si myslím, že je blízko. Tomáš Jauerník. Jauerník, Rychlebské. Tak jako nemusíš chodit nikam daleko. Vítejte v dalším díle naší rubriky Držkopády. K vidění budou držky a pády. Jsme tady s dalším dílem, tentokrát jsme se museli trošku schovávat před deštěm. Ale zase, ale jelikož naše studio vlastně nám patří úplně všude, tak jsme to samozřejmě vyřešili. Na naše studio si můžeme rozbalit kdekoliv na světě, bohužel dneska kdekoliv na světě prší, takže jsme zase po druhé za sebou pod mostem. Máme před sebou solidní nálož příspěvku, který označujete na Instagramu pod hashtagem Je čas padat. Za což děkujem a jdem se mrknout na prvního pána na holení. Takže první rider bude Raga Riders, popisek nevydalo. Dobře. City bike. A viličko na city bikeu. Pěkně. A prdeláč. Solidní prdeláč. Pěkná práce. Ale jak si poskakuje, ne? Nedivím se. Kámoši vysmátí. Jo, tak tohle je dobrý, tohle se mi líbí. To jako, ale jede hezky, akorát oni ty city bikey jako celkově si myslím nikde na světě úplně moc jako nebrzdí a tak, takže no. Tam to zachraňovat z výříčka asi nemělo cenu, takže přesně, ale jako ceníme kreativitu a jak se říká, nejrychlejší auto je z půjčovny, tak kolo, na kterým se nejlíp šredí, je tady ten šerovací city bike. Je jasný, no. Super, děkujeme za perfektní klip. Další rider, Lukáš Hinek, 1. Vidíme. Posílačka. Tak tam to vypadalo jako, že jako krátkej samozřejmě, ale on ani ten dopad, jako co tam je, tak nevypadá, že by byl nějak extra prudkej. Není spíš dlouhej? No byl krátkej, ne, podle mě. Jako jo, jakože tam je druhý dopad ještě. Aha. Myslím si, že jo. Já jsem se to přepálil, ale on je pravda, že možná. Myslím, že ten dopad měl být až jako tam vzadu, ale jak je plitkej, tak asi loktíky nepodržel. Já se nedivím, to musela být rána jak prase. A je to jak taky ten typ držky, takzvaný rozstřel, no. Jo, jo. To rozvěsilo jak. A líbí se mi ten vizuální efekt, jak se tam jako zaprášilo. Fakt jsem zaprášil. Hezky. Pěkný. Takže Lukáš Hinek, dobrá práce, děkujeme za super klípek. Pěkně. Takže další rider, Kašpar Beefit. Leogang. Backflip. Pokus o backflip. Tenhle skok samozřejmě známe. Druhý pokus. Hezky. Jo, tyjo, potáhl, ale nedotáhl. Má trpělivo. Třetí pokus. No jo, tady už to pěkně, přetočil na předáčka. Pěkně. Bude až čtvrtý odjetej. Pojď. Málo. Jo, ale to bylo na hlavu, jako, ještě tak pátý to, podle mě nebude, ale ještě jako, to kleplo po hlavě. Po tomhle pokusu pátý 100% ne. Není. Já jsem to věděl. Ty jako ten třetí bogo. Byl hodně nadějný, ale čtvrtý si myslím, že jako takovýhle dopad si myslím, že i do airbagu jako zabolí. No to rozhodně, no. Tady jde o to, my jsme tady na tomhle skoku skákali zhruba před měsícem, máme to i ve videu, podívejte se. A tehdy jsme říkali, že tam ten odraz je strašně plitký. Jako malej, plitkej, že to je takový jako divnoskok. A na učení backflipu to asi jako dá se, ale není to ideální, ale jde vidět, že tadyhle Kašpar Beefit se s tím trošku potrápil, že ho to jako nedokázalo nakopnout, aby ho to přetočilo. Já se nedivím, je to fakt hodně plitky. Já jsem tam všechno přetočil. No dobrý, tak jo, děkujeme za pěkný příspěvek z Leogangu, jdeme dál. Pecička. Takže další video bude od party Jezdíme v křeči. To se mně líbí, tady ten název. Leskok, to je v Kálnica. Borec se vykutálel. Co si děláš, kozy? Hej, tak to je úplná pecka. Já si teďka vybavil, my jsme s Damexem vlastně v Kálnici točili Edit No Dick No Ride. Aha. A máme tam přesně tady tuhle překážku, kdy Damex skáče, dává suicida přes země a jedu pod ním. Jo, představ jo, si, jo, že bys jo. Udělal to, co tady jezdíme z křeči a normálně bys do mě prostě napálil. Bych ti spadla hlavu, že? Hej, tak prostě. já dávám. Jo. Držkopády se, tohle to je mega. Možná se chtěl napojit jako na ten trail, nevím, co se tam možná, stalo. Víš, jako? No, možná jo, ale možná taky ne, možná akorát zabrzdil na odrazu a hej, ale to je bomba, jak je to vzaný z toho úhlu, kdy on vlastně úplně zmizí a jenom se bokem vykutálí. Tak to je super, tak zdravíme borce, tohle to bylo hezký a jezděte dál v křiči, hoši. Přesně, já bych se aj jako připojil docela do takové crew rád.
Tak další rider, Trail Park Crew. Nikdo nebyl zraněn, popisek, to je dobře. A tady asi pustila ručička při sjezdu. Ty vole, jako to byla zamíkačka, ale ne o devade, ale do X-zapu. Jo, jo, jo. To bylo normálně X-zap na zemi při sjezdu. První co na světě. Jako přes řídítkovka, no. Vole, dobře ho to tam jako přišpendlilo na zem. Ale integrálka chrániče vypadá, že by to mělo být v klidu, ale jako šuňk to mělo pěknej. Ale přemýšlím, jako jak se tohle stane, víš, že nechápu podle vůbec... mě v té kompresi člověk, když jede z kopce a ono se to jako narovná a ty nemáš jako tu sílu to vyrovnat i tím tělem, tak ti to tělo zůstane strašně vzadu a tím pádem ti jako vystřelíš řídítko jako z ruky, podle mě. Ale vtipně, že se to nestalo v tom zlomu, ale až třeba metr dva po, když už měl skoro výjezd jako čistý, ale hustý. Jako krásný pád. Jo, jo, pěkný, pěkný, ceníme. Takže další rider bude Vojtíšek Papoušek. Tohle vypadá jak nějaký bike park pěkný. Wow! Já jsem chtěl říct, že jede nějak moc rychle na to, že se tam láme klopka. Bláho, ale tak ten vyletěl jako sklopenice, jako solidním stylem. Je, jo, to bylo docela jako procítěný, bych řekl. Jede rychle hrozně. No, bylo vidět, že má strašnou rychlost, začal brzdit, ale už mu to prostě nestačilo. A hezky. Co se nestalo? No, vyjelo mu přední kolo mimo klopku. A to ještě dopadlo dobře. Ono je to hrozně vtipný, jak se tam převalil, ale často tady ty držky, když ti vyjede přední kolo z klopky, tak jsou fatální. Tam to jako jo, no. Rychle uhne a ty jdeš hlavou jako na zemi. Tam totiž on měl štěstí, že z té klopenky jako vyletěl pryč. Jo, jo, jo. Že on mohl jakoby vlastně vyletět kolem, ale mohl tělem jít prostě do toho protisvahu a tam by to bylo jako blbý. Přesně, no. Takže tohle bylo super varianta. Za prvé to vypadá vtipně na video a za druhé se mu nic nestalo. Tohle je můj favorit. pěkně. Vylítnout z klopenky, to je jako... To je gro. Jako. Párkrát se mě to stalo. Mně se to stane vždycky úplně na takových těch family trailech, kdy člověk není vůbec soustředěný. Jedeš klopenku a na nouž. Takže to je, tak. To je přesný. Soucítím. To je přesný. Ještě potřebujeme najít nějakýho dubla. Já si myslím, že je blízko. Tady, hle, Tomáš... Jauerník, Rychlebské. Tak jako nemusíš chodit nikam daleko. A normálně double. No, co to je? Double je normálně na spadnutí. Kde to je tohle? Rychlebky? No já vím, ale že kde tam, protože to on tak jako padá ze skály prostě. Nejel jako špatný. Hej, ale on šel strašnou výšku. Jako to je jasný tohle. Jasný double. To je jasný, to byl takový skok přes kozu, jak v tělocviku. Tyvo, ale jako musíme tady udělat elektronickou tušku, protože to jako nebyla malá výška. Dívej, jak on je... Víš, že to je... Ty vole! Tam byla doba letu dlouhá. Přesně, já jsem chtěl říct. No, je to z podhledu, takže vlastně ten vrcholek jakoby se může zdát blízko, ale on je hrozně, jak je malinký nahoře. Kdyby ta kamera vlastně byla víc nahoře, tak to je díra jak prase, že? Jo, a když byl nahoře, tak byl malinký panáček, jak dopadl dolů, tak už je velký, takže tam jde vidět, že to je fakt jako obrovská vzdálenost. Ale dopadl jako na kolena, ne? Úplně. Jak mohl vstát? Jako... No, víš, je tam ho něco jako, jak kdyby ho něco žduchlo prostě. Hej, jdeme spočítat, kolik, jako jak dlouho letí. Jako podle mě třeba... Normálně podle mě jako 3 metříky si asi jako proletěl. Normálně jako. Víc, určitě byl ve vzduchu víc jak vteřinu. Takže to, tak tohle vypočítáme. Někdy. S tím přijde. Za 2 roky. Naši diváci, zkuste vypočítat podle té doby toho průletu. Tady dáme precizní vlastně časomíru a zkuste vypočítat vzhledem k nějakému G a... To bude fyzika, a tohle, M krát G. M krát G, tak zkuste vypočítat z kolika, z jaké výšky letěl dolů. To bylo hodně přísné. A rozhodně to byl jeden jako z nejhustších crashů, co jsem kdy viděl, tyhle. Jo. Ty kokos. Ale měl štěstí, že se mu podařilo vlastně tou kozou nebo tou roznožkou přeskočit řídítka, protože kdyby mu ty nohy zůstaly za těma řídítkama, tak nejde na kolena, ale jde normálně jako, hlavou. To by bylo úplně nejhorší. No. Takže tadyhle Tomáš Jauerník se zachránil.
Gratulujem k Double Drž Kopádovi. Jo, jo. A děkujeme za super klip. Tak jo, tohle bylo pro dnešek všechno. Myslím si, že se nám to tady zase zahemžilo jako superovýma držkama. Bylo to opět hustý. Děkujeme za to. Pokud máte samozřejmě něco ve vaší knihovně, tak se nebojte na Instagramu označit pod hashtagem Je čas padat. Dál taky sledujte pana Držkopáda na Instagramu, který tam většinou vysílá nějaký highlighty. Je to tak, dávejte na sebe pozor, když jezdíte, tak buďte opatrní, noste helmu, chrániče, nepřeceňujte své možnosti, schopnosti. Tak a jestli se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dolů!